Pokračování sportovní partičky. Kde je Geňa? Geňo? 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 Já tady nejsem. Geňo, já tě vidím! Já tady nejsem. Geňo? No dobře, už se našel, no. Já tě vidím. Tak, dneska pokračujeme. Takže pokračujeme, tady náš pan Igor nám řekne, v čem budeme pokračovat. Budeme pokračovat a zahrajeme si volejbal. Já ti to ukážu. Je. Bod. Bod. Mám bod. Je to vůbec. Bod. Tak, a jdou proti sobě. Igor, tady. Suchánek a Ondra. Požár, podávám. Pí. Bod. Nebo bod. Mám bod. Já mám, zvládnu. Já ti rozbil řidiče. Já i. To není fotbal. Jupi. Požár. Počkej, já bod. Pí. Bod. Bod. Já jsem vyhrál. Tak, teď se budu dělat kotrmalec a pak salta. Ne. Jo. Ne. Teď se bude dělat třeba. Ne. Tu ať spák. Jak ti kotou. Ne. Já si kotou. Ty se dělají. Tak dobře. Je kotou. Dál si uděláš kotouly. Tak koukej. Takhle si dělá kotoul. Je. Tak dobře, uděláme to společně, jo? Udělej kotoul, já ti pomůžu. A teď já. Já jsem to zvládl. A teď kotoul, pan mistr Ondra. A teď pan mistr Suchánek. Počkej. Neříkal jsem válec sudy, ale kotoul. Kotoul? Ukáž, já ti to ukážu, Michale. Tak se posaď a koukej se. Takhle. Ja. Jo, výborně. Tak. Teď A teď dáme. bude salto. A teď bude Já vám rukostřelba. ukážu salto. Teď bude Bylo salto. jediná řeč rukostřelba. Tak ukáž salto. Já nechci. Ukáž salto. Jak si rukostřelba. Pošta, říkáš, že nejdřív bude salto. Nemůže. Já ti ukážu, jak se dělá salto, až to chceš vidět. Tak jo. To je salto, co? Tak já ti ukážu salto. No dobrý salto. Teď uděláš salto ty. Juhu! To bylo trapný salto. Ukáž. Pan mistr Ondra udělá trapný salto. Sledujte, no to bylo úplně trapný salto. A to je Pokud taky to trapný. No. To není zajímavý. Tak. A teď konečně můžeš říct, co budeme dělat z tvýho plánu, no? rukostřelbu. Co To asi? už bylo na čase. Vidíte, jak dlouho mi to trvá? Vidíte, jak Lukostřelba. Ahoj. Lukostřelba jsem. Já se střel jsem, mám bod. Teď ty musíš zastřelit mě. No tak dobře. Takže. Tak. Tamhle to je terč. Ohně, já tě vidět na terč. Sedni. Ondro si terč. Sedni. Ondro si terč. Máš mu. Ondra je terč. Tak. Mám tady takový polštářek, aby Ondra nebyl propíchnutý. A bum. Ondru jsem trafil. Další pokus. Ondra je pitomej. Tak a Genio, mám další chováš bod. jako úplnej den. Teď jsi na řadě ty. Teď jsi A na- trafuješ se tady do mistra Suchánka. A pak se Suchánek trefuje do mě.
No, to asi to nejde. Genio, kolikrát ti mám říkat, že nemá spát? Sakra. Genio, už se spí. Jak se tady trápím. Genio, doufám, že zase nespíš. Ne, nespím. Takhle se střílí. Počkat. Já to moc neumím. Já ti ukážu. Přiš do něj, ne do mě. Já vím. Já. To je traprs. No hurá, je! Moc se neraduj, jinak zase spadneš. No pravda. To bude další půl hodinu držím. To není ale ve scénáři. No a? To zdržování. No vidíš, já jsem to myslel. No, takže vidíte, Lukam se stříjet nedá. No. Jasně. Tak, co pak tady máme dál, Igore? No. Já jsem si připravil šerm. Ty máš další, protože jsi větší vůl. No, protože jsou největší. Ty jsi větší vůl, tak budeš mít větší vůl. Jej, pojď, mraděšku. Ne, to ale není šerm. To ale není šerm. No a? Tohle je šerm. Bum, bum. Já mám brdění. Já mám brdění. Jo. A byl jsem poražen. Já, to bolí. To musíš jenom jednou. Tak jo. Ale už to udělal. Kam se poděl Míša? Michal Suchánek zůstal jako trošku Dobrý. nejtač. Pojď. Pojďme, Míšu. Tak. Pojď, já mu ji nasadím. Nemělo by to být obráceně? Nevím. To je totiž větší. Jo, teď to je tvoje. Fakt. Tak. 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 Tak ukaž se, Ondro. Doufám, že to dáš. Ne jako minule, že jsi zabil. Já jsem blaničký rytíř. Já jsem blaničký rytíř. Já jsem blaničký rytíř. Vybáč. Je prasklá helma. OK. Já ti nám dám druhé. Zde uvidíte souboj dvou blaničkých rytířů. Jeden je na nic a druhý je panic. Tam se postav. Bum! Ztratím si helmu, takže si dispatch výkon. Vyrazem. Je? A na ti to prasklo? Na čem je vejty, kuku? Takže je nezničitelná tato helma. A to nám říkají v obchodě, že je nezničitelná. Tak, co máme teď? Teď je na řadě skateboard. A to je poslední disciplína. Poslední. Tak, já ti ukážu, jak se jezdí na skateboardu. Jedu, tak, já jedu. Děňo si moc tlustej. Jak, a proč teda jedu? Mršťuka! Já jedu, sledujte na mě, jak jedu. Nejdeš. Nejdeš. Nešáme na to! Co to děláš? Promiň. Musím trošku upravit pršicho. Už tak krásně jedu. A teď jedu na druhou Teď mi to stranu. pustit budu já. Yeah. I Ondra to umí líp než ty. Hop. Jedu. Už jedu, jak vidíte, jak se můj dolný na skateboardu nic mě nezastaví. Jo, vidíte, je to úplně jednoduchá. Tak, teď se přivěďte, pane Igor.
No, pan Igor je ještě horší než já. Protože já jsem nepřekonatelný na skateboardu. Ještě z toho pana Igor. Teď jede tady ten Ondra. Ondra jede! Vidíš, že to Ondra umí líp než ty. To vidím. Teď přijde mistr Šuchánek. Ačkej, já ho... Uhně, ne. Uhně. Uhněte. Pan jede. Já Uhně, pan jede. Uhně, on jede, ne ty. vím, že jede. Pan Šuchánek se zabil při jízdě na skateboardu. Chceš to zabít? To udělal. Já umím jezdit po zadních kolečkách, jo. Dnešní speciál Jo. partičky